Tato, to je úžasná taky k tomu balatonu vyvez. Mám trochu uvolněnej volant. Brzdy nefungujou. Šahní dozadu, tam jsou ty řízky a paštika. Počkej, potřebuji přeřadit. To měl 5 rychlostí. Nezipli. Pozor, propad. Kde? Ukáž. Teď tam je jenom vila na prodej a náš nový Ford. Jedeme velice rychle. Přeřaď. Ještě jsem se zašla na posměti pořád dovolenou. A ukáž Beji, jak vystoupíš zadníma dveřma za jízdy. Brrr, jako v akčním filmu. Brrr, ne, to jsou přední dveře. Zadní dveře jsou vzadu. Brrr, no. Počkej, musím přeřadit. Brrr. A jo, tam je celá dlouhá sedačka. Ano, tam se přelíza, tam je jakoby dvě koje. No tak to se lezlo jako ze předu a ze zadu. No. Tě... Zlobivý vzadu, hodně vepředu. Zkus, jestli to jde otevřít tam vzadu. Napravo. Zahoď to! Koberče! To je sběrač, tyjo. No, ale klika. Chci zabrat. Už nás vylítneš. Nejde. Tak jsme na místě, ale jdeme postavit přístroj. Stan. Vytáhněte spacáky. Kaž, okýnka, jdou stahovat. A tam dojedeme k moři. Tyjo, to by normálně šlo opravit, fakt toto. Renovovat. To by bylo takový autobusík. Krásný. Bedford. Ještě ze SPZ-ko. S nafouknejma kolama. Chci si stáhnout v okno. Tak funguje všechno. Máš zatvrdlý okno. Mě zajímalo, kolik se tam vešlo dětí. Pokračujte rovně. Máme pokračovat rovně. Vystupujem. Bejo, teď na to nemáš papíry, člověče. Nechce tady ještě být. Ty jsi to přeřadila? Jo. Ukaž, dej tam dvojku. To je dolů, no. Musíš zabrat. No super. Bude chodit na Škodovku k Honzinovi. Ještě, že to nemá kam ujet. Tak pojď, koťátko, pojď. Kde máš brýle? Na palubce. Nezapomeň si brýle a vystup. Nasaď si brýle. Tamhle na to byly asi zavazadla, že? A jdem na vodopády. Tady vyskurám. Neblbni, neorbitu, a to jsou blinkry asi.